Přímo nad centrem severočeské metropole Ústí nad Labem se tyčí dominanta města – Větruše. Není tomu dávno, kdy pitoreskní výletní zámeček připomínal ze všeho nejvíce kulisu z hollywoodského hororu, která zcela schátrá. Proti tomu se ale naštěstí postavilo město a od roku 2005 tak zrekonstruovaná Větruše opět láká k výletu místní i turisty. První zmínky o Větruši nalezneme už v Hájkově kronice. Legenda říká, že šlechtic Labohoř nechal roku 826 vystavět k ochraně proti nepřátelům hrad, který pojmenoval na počest své ženy Vitruš. Hrad později vyhořel do základů. Už v 19. století zde ale stávala výletní restaurace a místo se stalo oblíbeným dostaveníčkem Ústečanů. A právě k tomuto účelu opět slouží. Součástí hotelu s restaurací je i 30 metrů vysoká vyhlídková věž, která nabízí krásný pohled na Labské údolí i Ústí nad Labem. Na sportovně založené zde čekají tenisové kurty a víceúčelové hřiště na míčové sporty. Myslelo se pochopitelně i na děti, které mají k dispozici hřiště a také hned dvě bludiště. Zrcadlové vás zmate a pobaví 26 pokřivenými i klasickými zrcadly. Přírodní bludiště v sousedství zase tvoří labyrint zelených tůjí. Na Větruši navíc nemusíte po svých, dá se sem vyjet autem s možností parkování zdarma. A hlavně můžete na vrchol vyjet lanovkou. Zprovozněná byla v roce 2010 a z 336 metry se jedná o nejdelší lanovku bez samostatných opěr v Česku. Z areálu je možné pokračovat značenými turistickými stezkami třeba na nebeské schůdky k Vaňovským vodopádům nebo na nedaleký soudní vrch s obnovenou připomínkou někdejšího popraviště. Popraviště z 15. a 16. století se moc nepoužívalo. Město nemělo ani vlastního kata. Půjčovali si ho z nedalekých Litoměřic.